To je něco, co se asi těžko kdy bude v Národním divadle překonávat. To se stane jenom představením, který s tím nepočítají. Sergio! Co? Někdo klepe. Běž se podívám, kdo. Už jdu. Ježišmarja. No to je společnost. Co je shromáždění? Tolik sluhů dneska hledá pána. Já mám hned dva. Myslíš si, pane Bože, že to stojí za tu zkušenost, nebo ne? Co? Kdo je? Nějaký blázen. A nebo komediant. Vždyť já ho vůbec neznám. Nevím. Třeba vám ho přišel převrocit. Neprozraďte mě a můžu to říct Silviovi. Co plbnu? Vymažu mu máslem, vysypu ostrouhanou houskou, směs do toho vložím, pokladu na jemné lístečky na kraji slaninou, cyklopým pokličkou dám do vodní lázně a dvě hodiny vazí. A to je skvělá paštika. Já jsem si nevěděl, tak se jdu taky toto a byl to se jdu modlat se tak tekrát. A víte, že jo? Máte první chod. Jaký budou ty další, co? Pane Bože, já ti děkuju.